kdybyste někdo našel blinker z toho zrcátka tadyhle. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Že se auto nic nestalo, že my jsme celí a nemáme přidělanou práci před Krumlovem. Ty jsi říkal, že jsi to bral hodně jako test právě na... Tohle a mnoho dalšího, včetně rozhovorů, uvidíte dál na www.herohero.co/videonovinky. Tak si nás předplaťte a uvidíte vše.